Plzni vznikl díky podpoře z integrovaného regionálního operačního programu nový autobusový terminál. Na výstavbu bylo použito téměř 95 milionů korun. Nový autobusový terminál vznikl v reakci na nevhodné umístění a špatnou vazbu mezi autobusovou a železniční dopravou ve městě. My jsme se rozhodli vytvořit nový autobusový terminál přímo vedle vlakového nádraží, protože jsou zde výborné přestupní vazby i na městskou dopravu, a vyřešilo nám to dva základní problémy. Jeden je ten, že bylo daleko přestup mezi autobusy, veřejné linkové dopravy a vlaky. A druhá věc byla, že někdy některé linky zbytečně projížděly městem, bloudily centrem a podobně, a nyní mají lepší vazbu právě na tento terminál. Přestupní uzel mezi železniční a autobusovou dopravou v návaznosti na MHD tak zefektivnil organizaci linek veřejné dopravy, zkvalitnil a zrychlil přestupy mezi jednotlivými druhy veřejné dopravy. Nový terminál významně zlepšil kvalitu veřejného prostoru v celém okolí a my i za pomoci dalších kroků, jako bylo například vymístění individuální automobilové dopravy z přilehlé ulice, jsme vytvořili příjemné místo, kde se vytvořily třeba další obchody, možnosti, služby a podobně. To znamená, ten přestupní uzel získal mnohem vyšší kvalitu pro cestující i pro občany města. Cestující ve všech svých reakcích oceňují tento terminál jako velmi povedený, jako velmi funkční, a protože se jim velmi dobře z něj přestupuje na vlak nebo na veřejnou dopravu, takže de facto všechny reakce jsou pozitivní.